No a tak už jsme po snídaní a tady se, tady jedeme po hlavní Englewoodské ulici, která se jmenuje 776, SR776, tady máme takový speciální jména. A nebo když jako je tam hodně baráku, tak tu ulici přejmenují na McCall a až zase baráku je míň, tak je to zase 776. No a tady vlevo je to golfové hřiště, jak jsem vám o tom povídal. Já tady přejedu. Když jsem sem před 23 lety přišel poprvé, tak tady byla jenom tady ta, jako je ten jeden pruh, takováhle ta cestička, a ještě byla hrbatá a ne moc asfaltovaná, no a vidíte, jak se to vyvinulo, no. Takže ještě jednou opakuju, tohle je naše hlavní třída, jo. Jak vidíte, nikde nic. Já to nechám puštěný chvilku díl, ať tomu jste schopni uvěřit, že skutečně nikde nic. Englewood je takový zajímavý městečko, říká se tomu, že je to hlavní město důchodců, protože tady hodně moc důchodců. A hodně lidí tady má domy, a kteří ve skutečnosti žijí na severu a sem přijedou jenom na zimu. Takže nevím, jak je to s počtem obyvatelů přesně teď, aby mě zase nějaké české idiot otitulované nevyčítal něco a neví, jak vyříkové jsem lhář. Dřív to bylo, že přes léto tady žilo asi 12 000 lidí a přes zimu tady bylo až 80 až 100 000 lidí. A přitom rozloha, jak vidíte, všechno je veliký, je zhruba stejná jako rozloha Prahy. Takže hodně moc prostoru, hodně moc zeleně. A tam před námi je moře. No. Cervantes, to byl ten španělský Miguel de Cervantes, ten spisovatel, co byl zavřený v otroctví v Maroku. A napsal Don Quixote. Ano, to je Don Quixotská práce, něco vysvětlovat Čechu. Uj, oranžová, ano, stihli jsme to. A tady máme Englewood. Právě jsme vyjeli do vysoce zalidněného Englewoodu. Tady má firmu na stříhání psů a tady je doktor jakýsi. A zase nic. A tady byla cestovní kancelář před 20 lety, ale už není. A teď tam sedí nějaký advokát. A tady máme kadeřníka. Je tak veliký, že tady já tady musím mít vlastně mapu, abych tady nezabloudil. Jo? Takže tady prodávají barvy, aby si to někomu mohli natřít. Spinnaker Boulevard. Spinnaker, pokud nevíte, co je spinnaker, to je druh plachty na plachetnici. A zelenou, stihneme to. Ano. A tady máme lékárnu, drugs se tomu říká, drogy, ano. A malinký obchůdky. A tady máme tenisové hřiště, kam dcera chodí hrát tenis. A tady máme jakousi community hall a tady máme knihovnu vedle, public library, a tam je další jakási bouda, tam jsme byli si na svatbě. Co nám to začíná pršet? Asi jo. No a co nám to tady leží? A jakýsi malý zvíře přejetý. Gulfstream. Gulfový proud, takže to už bude brzo. Moře, to není italinský rybník. A máme červenou. Červená. Ježí, hladím ramenu. Uslechla se někdy asi, co to znamená.
A vyjíždí z Wilmington. A tady se podíváme, máme klid. Zase South McCall. A lidičkové jezdí a jezdí a... A my máme zelenou, my máme jedeme. A my odbočíme na Winchester, podle Flinty, Winchesterovky. Protože tak divně zakroucená jako Flinta. No, takže hodíme blinker. A máme další banku, tady máme. Už jsme tam. A jedeme. Pro cyklisty. A tady jsou ty papundeklové domečky Kerry, to asi mysleli, to jsou takzvané manufactured homes. A ty jsou skutečně z papundeklu, když je hurikán, tak oni musí se všichni schovat někde do knihovny, aby tady toto jim to nerozmetlo. Takže to jsou asi ti boháči ze severu, co sem jezdí jenom na zimu, nebo já nevím, jak to je. No a tady máme tu spojovací Winchester Road a tady je to jenom zase, tady je přechod pro Scrub Jays. Ptáci tady přechází přes silnicu a dali jim značku, že musíte dát přednost ptákům, který přechází přes silnici. No a jak vidíte, tady není ani ně, abych byl slušnej teda, jo. Nikde nic, jenom cesta a buš, džungle a palmeto. A vlhkost, bažiny žádné, protože tady na písku, že jsou na Floridě bažiny a hovadina. No. Dobrý. Stačí pro začátek, jo? Ja?